Noc se přikrádá a moje stráž začíná. Neskončí až do mé smrti. Nepojmu za manželku žádnou ženu. Nebudu vlastnit žádnou půdu, nesplodím žádné děti. Nebudu nosit korunu a nezískám slávu. Budu žít a zemřu na svém stanovišti. Jsem meč v temnotě. Jsem strážce na zdech. Jsem oheň, který hoří ve tmě. Světlo, které přináší úsvit. Roh, který probouzí spící. Štít, který chrání říše lidí. Svěřuji svůj život a čest noční hlídce pro tuto noc a pro všechny noci, které přijdou. Rok se sešel s rokem a tak světlušky, vlčata, skauti, skautky, roveři a rangers ze Zjedovnic opět vyrazili za dobrodružstvím. Tábořili v rakoveckém údolí poblíž zaniklé vesnice Bystřec. Počasí jim přálo možná až moc. V potoce, ve kterém bylo ještě před několika staletími plno raků, toto léto nebylo ani kapičky. A tak jsme se museli vypořádat se suchem jiným způsobem. Jako noví členové pohraniční hlídky zvané Tutores Noctis, neboli Strážci noci, se však táborníci museli vyrovnat ještě s mnohem většími útrapami. Strážci po staletí chrání zemi spořádaně žijících lidí před barbary ze severu, kteří drancují jejich vesnice. Po složení přísahy u bájného čarostromu dobrodružství začalo. Nejprve bylo potřeba se připravit na hrozící bitvu. Strážci usilovně trénovali své svaly i mozky. Zároveň plnili i své povinnosti na hradě. Jednotlivé družiny stavily obranné věže a vylepšovaly tak hrad po obranyschopné, funkční a estetické stránce. Zadarmo ani kuře nehrabe, a proto byli strážci odměňováni žoldem za nasazení v bojích i pečlivosti a udržování pořádku. Žold pak mohli rovnou utratit v místní zbrojnici. Barbaři zvaní divocí však nepředstavovali tu největší hrozbu. Objevilo se nebezpečí jiného rázu, bílí chodci se svou neživou armádou. Strážci zjistili, že jedinou cestou, jak se vypořádat s bílými chodci, je spojit se s divokými. Sice s nimi už léta bojují, ale jsou to lidé stejně jako oni a jen se narodili na špatné straně hranic. Ne všichni s tímto rozhodnutím souhlasili a na zdi vypukla vzpoura. Lord velitel byl napaden, naštěstí však zasáhli jeho věrní ochránci. Vůdce svoury byl dopaden a potrestán. Vítězství chyběla už snad jen trocha disciplíny, kterou lehce nacvičili s kapitánem Danem. Bitvu s bílými chodci nakonec vyhráli, čímž zachránili lidstvo a nemrtvým dopřáli věčný klid. Do království po dlouhé zimě přišlo jaro. Stráž již není potřeba, neboť zemi nehrozí žádné nebezpečí, a tak se táborníci 11. srpna šťastně vrátili domů.